Bych on za Spartou. Se tady museli posrat, no. Zapadlo do sklepa, ty vole. Super. Ten smrdí, no ne. Dáme nějaký jump scary. Kurva, či kudy? Se posere. Tamhle pecka. A ti dám. Ale jak pizdy. Zapomněla odbočit asi frajerka. Ty mi jsou v prdeli, nevadí. Překvapení. Ah!
Tamhle. Tamhle jsem. Se musela posrat. Do sklepa, jo. To je chytrá holka. A nazdar, ty svině.
Ah, sestřelil jsem jí, ale... Že není borec u veče, teda. O, kurva. Konečný. Tak. Ser. Co mu tam hodím teď? Tady to dám do prdele. Čili Stone a Fragrant. Co je? No, zkusím tady to. Prdele. Puf, to se hodí, to se hodí. Tady to mi kloubnu. A je to třeba. By se taky mohlo šiknout. A to je jebat.
to už si myslím, že to je jeblý. Borec má 2 kilo, jako za co? Poslední pokus a jebu to, tyjo. Zase to je nějaký zajebaný. To se nechal. Ale offering je v prdeli, no asi. Bylo jich 5, myslím. To je fuk. Jakou mapu spíš, tyjo. Dělej ty kotvu. Runner 808. Tyjo, to je asi čekačka jak na banány, ty za komunistů, kurva.
zkouší, ty vole. Dědek ještě. Ještě kousíček, kurva, ještě kousíček, a je to. Pojď, dělej. A je to. Jsme doma. Čekaj, já to mám mít nekonečný, ale pokud vím dobře, ty vole. Nebo jsem dal tu blbej ten, kurva. Blbej byl, že bych tam hodil. Jaký možný, tě. Říkej. Jo, dobrý. Ty R3-ka mi zůstal, super. A pojď, kámo. Tebe jsem tady čekal. Teď už věděj, že jim jde o prdel. Kvůli budete utíkat, kámhle. Strašně nenápadný. Nahoru? Jasný, chápu. A hele! Starou už, vole. Ah!
No, hele, jo. Jsem nechtěl tyhle tady... ...prdělá. Schováš se, svině, posel. Co to prdele děje, ty? Jseš nenápadná k sánky v létě, holka. Tak a teď kde byla tam ta kurva? Kde jsem jí nechal ležet, ty vole? Se odplazila. Šikoho nenajdu. A? Ah. Paráda. Jinej stopař tady to. Zajímavý. A nic se jebu na to. Ty tyr,